Zhostil Ostravu v bílém. 12 minut se na hřišti nic moc nedělo, potom ale domácí zaútočili, Hromádko přihrával a Neumann prostřelil Baránka. 1-0. Radost Jabloneckým vydržela jenom 3 minuty, Skuhravý nedokázal odkopnout míč a Pánčík hokejovým blafákem srovnal. Přesto první půle vyzněla pro Jablonec, ve 33. minutě mířil přesně Breda. 2 minuty před přestávkou sice stačil Baránek jeho další střelu vytlačit na tyč, ale Holub dorazil včas. 3-1. Ve druhé půli sice měli domácí další šance, ale trefovali se ostravští. Ve 54. minutě po Samcově přičuknutí Čížek a ve 64. minutě po Neumannově chybě Harazim rozhodli o dělbě bodů za remízu 3-3.